musel být doma, víš? A tohle je jiná siréna. Ne, on by musel být doma. Teďka je prostě venku, je s náma, to je úplně jiný okolnost. Co znáj? Říkali předtím. Právě proběhla spousta širé. Spousta širé. Spousta širé. Spousta širé. Jdeme. Denny. Paša. Hodnej. No. Denny, jdeme, jeden, ale dělej, šup. Slyšel jsi to?
sedni. Dény. Šup. No tak. Tak, sedni. Tak, hodnej. A zůstaň. Zůstaň. Sedni. No pašák. Jdeme, volno. Čau. Seru, já nechci telefon do píči, kurva. Nedal bych si kafe.